Vítáme vás u Kaviárových toastů, podcastu o Rusku v souvislostech, který uvádí Jiří Just a má kolegyně Lucie Sulovská. Ahoj Lucko, zdravím tě do Bruselu. Ahoj Jirko, zdravím tě do Moskvy. Rád tě vidíme se a slyšíme se po třetí, což je velice příjemné. A ještě příjemnější je to, že máme docela dobré ohlasy. Co dobré? Máme výborné ohlasy na náš podcast. Co já bych byl takový minimalistický, řekněme to. Ano, máme vynikající ohlasy, vůbec jsme to nečekali a to skutečně ne tak jako gotovsky, že zase jsem to nečekal, ale opravdu my jsme do toho vstupovali s poměrně velkou nejistotou, takže jsme velmi rádi, že to posloucháte, že nám píšete svoje zpětné vazby, že nás podporujete i prostě prostřednictvím Patreonu. A opravdu jsme vám vděční za každý příspěvek, za každou podporu, za každý dotaz. Poslali jste nám i spoustu témat, takže jsme vám velmi vděční za to. Já se připojuji k tomuto vděku a v souvislosti s tím bych chtěl i oznámit, Lucka už tady řekla, že máme svůj Patreon, že sbíráme své patrony, kteří nám přispívají drobným eurem, korunkou. Samozřejmě bychom asi chtěli zdůraznit, že to není, aby jsme zbohatli, aby se z nás stali oligarchové, ruští oligarchové samozřejmě, ale abychom trošku poladili i ten náš podcast, abychom si koupili třeba mikrofony, protože teďka to nahráváme na obyčejné mikrofony z notebooku, což asi se taky trošku odráží na kvalitě. A v této souvislosti bych chtěl říct, že se trošičku mění náš formát a to, že budeme asi ne půlit, ale dělit spíš, to je to lepší slovo, dělit náš podcast. Větší část bude zadarmo a ta zbylá část bude pro naše patrony, kteří mohou poslouchat celý podcast s tím, že se poslechnou i nakonec našeho Maladca, což je má oblíbená rubrika. A bohužel ti, kteří to poslouchají zadarmo, tak to oželí. Nicméně i jim děkujeme za to, že nás podporujete, ale každopádně říkáme, aby jsme pokročili trošku dál, aby jsme byli úspěšnější, lepší a hezčí, tak jsme se právě rozhodli udělat ten Patreon, abychom, jak říkám, měli trošku ten kvalitnější nahrávání a vůbec byl kvalitnější celý podcast. Ano, můžeme slíbit, že vylepšíme techniku a zvuk. Co se týče nás dvou, tam asi jako... Lepší to nebude. Budete se muset smířit se současnou kvalitou, případně nekvalitou, ale tam jako asi žádný velký rozvoj se konat nebude. Ale slibujeme, že se pokusíme prostě vložit do toho veškeré naše umy, naše úsilí. Luco, srdíčko. Dáme do toho srdíčko, přesně tak, jako česká fotbalová reprezentace. Výsledky doufáme, že budou lepší. A rozhodně ne jako ruská, která pouze hraje s Uzbekistánem a to opravdu není žádné terno. Nicméně, když už tady slibujeme, že budeme lepší, že ty peníze budeme investovat do sebe, tak to je ten nádherný oslí můstek pro naše dvě malinké aktuality. Lucko, můžeš zmínit, o čem bychom na začátku chtěli mluvit? Na začátek bychom shrnuli okomentovali takové dvě události minulého týdne. Já asi rovnou začnu tou první, což byl projev Vladimira Putina ke stavu země, tak se to jmenuje, ke stavu země, který byl velmi očekávaný v souvislosti s tím napětím v posledních dnech okolo situace v Podněstří, kdy se očekávalo, jestli se k tomu Vladimir Putin v rámci svého projevu nějak nevyjádří. To se teda nestalo. Vladimir Putin měl, řekla bych, klasický předvolební projev, kde se věnoval hlavně takovým těm takzvaným peněženkovým tématům, to znamená, co se kde postaví, kdo dostane přidáno, sociální dávky, mateřská, jeho oblíbené téma
plození, množení Rusů, kdo všechno by si měl ještě pořídit 3., 4., 5. a ideálně i 6. a 7. dítě. A zkrátka byl to takový klasický, řekla bych, projev, do něhož vlastně ani ta válka zase tolik nezasahovala. Samozřejmě jediné, co zmínila třeba i naše média, byla ta reakce na, řekla bych až taková povinná reakce na výrok Emmanuela Macrona, který teda nevyloučil. To je důležité zmínit, že Emmanuel Macron to téma nenadnesl, on odpovídal na otázku a myslím si, že tam je jako nemoudré pro politika si sám nakreslit červenou čáru tím, že něco vyloučí. Takže on nevyloučil vyslání francouzských vojáků na Ukrajinu, dostal za to teda ve Francii opravdu zprava zleva a Vladimir Putin na to reagoval, řekla bych, klasicky připomenutím, že Rusko vlastní jaderné zbraně, kdybyste na to náhodou zapomněli. A to druhé téma samozřejmě byl pohřeb Alexeje Navalného, který se konal v pátek v Moskvě po mnoha obstrukcích. To byl veřejnosti přístupný pohřeb, dá se říct. A Jirka byl jeho přímým účastníkem. Přesně tak. Já bych se ještě trošku vrátil k tomu Putinovi projevu, který Lucka hezky definovala, hezky popsala jako takový předvolební. Je to pravda, ale z toho ruského pohledu on byl vlastně ani ne o stavu země, ale o zemi, jakou by si Vladimír Putin představoval za rok, za 2, samozřejmě po svém zvolení, o tom nemůžeme pochybovat. Nicméně skutečně on jakoby ignoroval všechny problémy, které Rusko má, jakoby ignoroval to, že ta státní kasa je prázdná, jakože je, že má díru v několik bilionů, což se může zdát jako docela zásadní problém. A Vladimír Putin v tom svém projevu docela rozhazoval. Rozhazoval tak, že asi z toho někteří ekonomičtí ministři a nejenom ministři měli kopřivku, protože on skutečně slíbil, že stát vlastně potáhne všechny investice na svých bedrech, což zní nádherně, skutečně postaví se silnice, postaví se rychlodráhy a tak dále. Nicméně to bude platit daňový poplatník, ale ten asi nebude nadšený, když mu třeba Vladimír Putin po volbách zvedne daně, když podnikatelé se budou dojít jako malinké kravičky. Opětovně zvýší věk od odchodu do důchodu, to je taky jako oblíbená činnost Vladimíra Putina po volbách. Přesně tak. To byl taky jeden z takových milníků jeho prezidentství, kdy to vyvolalo docela velké protesty z různých stran politického spektra. A zkrátka, jak říkal Jirka, jsou to velkolepé plány pro ekonomiku, která prostě teď několik let zřejmě ještě bude muset táhnout válku. Je to tak a hlavně to jsou příliš optimistické plány, jsou to plány, které, jak říkám, ignorují vlastně realitu, tu současnou realitu. Protože Vladimír Putin řekl samozřejmě že stát všechno bude platit, ale jak jsem zmínil, to B neřekl a to B je asi pro místní ekonomy, pro ten finanční blok, jak se říká v ruské vládě, asi ten zásadní a prostě není jasné, kde se na to bude brát. Ale to vlastně nejsou naše problémy, to jsou problémy Vladimíra Putina, takže mu přejeme všechno nejlepší, ať si to užije. Já bych pokračoval tím pohřbem. Lucko, já než začnu vzpomínat, nebo než se podělím o své vzpomínky a o své emoce z toho pohřbu, jak ty si vlastně vnímala ten pohřeb takhle na dálku, jak ti to vůbec připadalo, že k tomu pohřbu vůbec došlo, což je taky asi zásadní, a že vlastně policejní jednotky a policejní síly to nepotlačily a tak dále. Jak ty jsi to vnímala? Pověz, prosím. Já jsem vlastně od okamžiku smrti Alexeje Navalného to celé vnímala velmi jako, že je to taková improvizace, jo? Že
nejdřív prostě výhrušky matce, že syna prostě pohřbí někde, zakopou někde do permafrostu na Sibiři, potom teda ponížené prosby, jestli by teda nechtěli udělat pohřeb v úzkém rodinném kruhu, natahovačky s tělem, kdy to samozřejmě vedlo ke spekulacím, jestli na tom těle nejsou viditelné nějaké známky násilí, což se zjevně jako nepotvrdilo, protože rodina měla možnost si prohlídnout tělo, rakev byla otevřená při pohřbu. A pak nakonec prostě nejenom, že povolili pohřeb, odevzdali tělo rodině, ale ještě povolili veřejný pohřeb, kdy v ulicích Moskvy skutečně několik tisíc lidí se přišlo rozloučit s Alexejem Navalným. Děly se tam věci, které za normálních okolností by nepochybně vedly prostě k rozehnání davu, různé pokřiky a často i pokřiky stop válce nebo Putin je vrah. Ano, Putin je vrah a podobně, což by nepochybně kdekoliv jinde a kdykoliv jindy vedlo k zásahu policie. A taky skutečně v jiných městech Ruska bylo pozatýkáno několik desítek lidí, kteří přišli nějak soukromně uctít památku Alexeje Navalného. Ale v Moskvě byl překvapivý klid. Policie se podle všech zpráv chovala velmi slušně žádala třeba ty hosty pietní, aby uvolnili vozovku a podobně, nikoho tam nezmlátili, téměř nikoho nezatkli a spíš byli, dá se říct, skoro nápomocni tomu pohřebnímu průvodu. A já si myslím, že to je jedna věc je, že v Rusku to, že vás nezatknou na nějaké demonstraci nebo hromadné akci, ještě neznamená, že máte pokoj. Je možné, že policie vaši identitu stejně zná, i když vás nelegitimovala, protože Moskva je plná, zvlášť Moskva, ale i jiná města v Rusku jsou plná jako kamer s tím programem na rozeznávání obličejů a tak dále. Takže i po demonstracích už dříve se stávalo, že sice se vám bezprostředně nic nestalo, ale potom prostě ruský hluboký digitalizovaný stát se na vás, který má samozřejmě propojený ty různý databáze a v tomhle je asi dál než třeba Česko, tak například si přišel zkontrolovat, jak se rodiče demonstranti starají o svoje děti, nebo jim poslal do podniku hygienu a podobně. Takže nedá se říct, že by ty demonstranti měli ještě vyhráno tím, že je včera nebo předevčírem nesebrali. Ale proběhlo to v klidu a já zatím vidím jasný kalkul Kremlu, že je to politicky výhodnější. Že když už teda přikročili k tomu, že povolili veřejný pohřeb, tak je dobré prostě udělat z toho víceméně klidnou pietní vzpomínku, než vyvolat nějaké prostě protesty. To, že pár lidí něco zakřičí, to přece jenom ještě není protest, s nímž by se ty státní složky musely nějak vypořádávat, ale kdyby se nechali, když to řeknu, vyprovokovat a začali třeba ty lidi bít nebo odvádět, tak by se to mohlo zvrhnout v nějaký prostě drsnější protest proti režimu a to Kreml určitě nepotřeboval, zvlášť před volbami, takže v jejich zájmu podle mě bylo, aby to proběhlo zhruba tak, jak to proběhlo. Já s tebou souhlasím. Skutečně bylo vidět, že tam bylo dost policajtů i příslušníků Rosgvardie, což je, řekněme, takové snad selskou řečeno, jsou jednotky, vojenské jednotky ministerstva vnitra, aby jsem to nějak přiblížil k těm našim českým reálím, aby se to dokázal člověk představit. Nicméně, nehledě na to, že skutečně bylo hodně příslušníků těch represivních orgánů, tak já jsem na vlastní oči neviděl žádný zásah, neviděl jsem, že by opravdu někoho zatýkali, nebo že by tam byly nějaké problémy u lidí s policií. Vlastně tam vystavěli takový koridor, který vedl přímo k chrámu a ti lidé tím koridorem k němu měli mířit. Podle těch záteras je asi vidět, že nepočítali s takovou účastí, protože lidé vlastně se nehnuli od
vlastně od začátku té piety, protože tam bylo tolik lidí, jak Lucka řekla, několik tisíc. Já podle mého skromného odhadu bych řekl 3, maximálně 5 tisíc lidí, což je skutečně na Rusko v roce 2024 mimořádně velký počet. To je nutné si uvědomit, protože od začátku války jakýkoliv veřejný protest, nesouhlas s ruskou vládou, a to nemusí být jenom podpora Alexeje Navalného, nemusí to být proti válce, může to být vlastně veřejná deklarace čehokoliv, co ruská vláda považuje za odpor vůči sobě, tak to se mimořádně trestá a proto ty lidi, těch několik tisíc, já je považuji za velmi odvážné. To, že křičeli Rusko bude svobodné a tak dále, já jsem v tom spíš viděl takovou jistou nostalgii, protože podobné výkřiky, podobná hesla zněla právě na demonstracích Alexeje Navalného. A já, když jsem hleděl skutečně na ty lidi, tak mi to připadalo, že je to takzvaná Navalného generace, tudíž třicátníci, čtyřicátníci, lidé spíš ze střední třídy nebo trošku alternativnějšího střihu. A mně se zdálo, že třeba před 10 lety chodili na Navalného protesty, že to skutečně byli lidé, kteří mu věřili. A to mě vlastně říkali někteří respondenti. My jsme přišli, protože jsme ho měli rádi. My jsme přišli, protože to byl jediný autentický politik, kterému jsme věřili, který skutečně nám dával nějakou naději do budoucna. A já si myslím, že to asi platilo pro drtivou většinu těch lidí, kteří se přišli rozloučit s Navalným, kteří tam tleskali, když začaly znít zvony jako na to poslední rozloučení, tak skutečně u některých dívek byly v očích slzy, což já si myslím, že to bylo zcela upřímné. Byly to skutečně takové emoce, které asi Rusko ve veřejném prostoru dlouho nevidělo. Je to tak, já jsem to taky vnímala tím způsobem, že Navalný byl politická osobnost v každém případě a už po smrti Borise Němcova vlastně poslední politická osobnost, k níž si člověk, ať chtěl nebo nechtěl, vytvořil nějaký vztah. Pozitivní, negativní, jakýkoliv. Ale prostě vztah. A to je něco, co politik má vzbuzovat. Má vzbuzovat pocity, má vzbuzovat emoce, lidi k němu mají mít vztah. A myslím si, že tohle byla i jako hlavní motivace Navalného k návratu do Ruska, přestože věděl, že ho tam nic dobrého nečeká, tak on taky viděl, že opravdu k těm exulantům, k těm, co on jim říkal, exulanti z londýnských kaváren, tak k ním v Rusku opravdu jako nikdo vztah nemá. Jo? To prostě sejde z očí, sejde z mysli a Navalný, i když byl v tom sibirském vězení, tak vlastně byl součástí Ruska, byl součástí ruské společnosti, lidi se k němu vztahovali, on vlastně psal pravidelně ty dopisy z vězení s velmi, řekla bych, nebylo to nějaké, to byla taky věc, kterou já jsem na něm obdivovala, absolutně to nebylo nějaký skuhrání, byly to jeho názory, často velmi teda polarizující, protože docházelo k tomu, že to byly spíš výpady proti zbytku opozice, než proti Putinovi, byly to jeho plány do budoucna, jeho vyjádření k různým jako situacím aktuálním, jo. Vím, že se vyjadřoval třeba k zatčení Igora Girkina a tak dále, zkrátka komentáře k aktuálnímu dění. A tím, že to psal prostě z té sibirské věznice, z toho polárního vlka, tak to je přece jenom něco jiného, než když nějaká parta intelektuálů si vysílá signály od někud z Berlína a podobně. Takže ano, Navalný byl v tomhle výjimečná osobnost. A já bych ještě zmínila, jak Jirka říkal, že ruský režim vlastně nesnese jakýkoliv projev odporu. A myslím si, že na západě na to dost jako zapomínáme. V ruských věznicích je spousta lidí z té strany spektra, řekněme, radikálnější, než je současný ruský režim, nebo stejně radikální, ale jinak politicky orientovaní. Mluvili jsme tady o Sergeji Udalcovovi a dalších lidech, kteří prostě jsou ve vězení, i když jsou
prováleční, i když jsou ruští imperialisté, ale prostě jsou svébytní, mají svoje vlastní názory, jsou stateční, nebojí se to projevit. A i oni jsou pro ruský režim v současnosti ohrožením, takže nejsou tam jenom pro západní liberálové, jsou tam prostě radikální komunisti, radikální nacionalisti, kdokoliv, kdo se nějakým způsobem znelíbí. No. To je pravda a teďka jsi mi zase nahrála na můj oblíbený oslí můstek. Ano, Jirka je mistr oslých můstků. Snažím se. Nicméně, my jsme se s Luckou dohodli na základě vašich podnětů, že tento díl budeme věnovat takovému vysvětlování, jak se to vůbec v Rusku má, jaké jsou nějaké ty základní vůbec, řekněme, vlastně vůbec, jaké jsou ty základy o Rusku, abyste věděli, nebo abyste tušili, jak to v Rusku chodí, jaké jsou ty nejčastější, řekněme, spekulace, dohady o Rusku a z nich my poté budeme vycházet i v dalších dílech. V dalších dílech našeho podcastu my podrobněji rozebereme. A já bych teda začal tím, co už vlastně Lucka naznačila. A to otázkou, je Rusko tyranie? Mám odpovídat první, že? Přesně tak. Jsi dáma a já jsem galantní. Ano, Jirka je velmi galantní takovým tím východním způsobem. A to skutečně galantní. A muži na východě ještě si udržují tyto základní genderové rozdíly. No, zpátky k otázce. Já bych řekla, že Rusko není tyranie, ale že v posledních letech, zejména teda samozřejmě největší akcelerátor je ta válka, došlo jako k velkému posunu směrem k totalitě. A ten výraz totalita samozřejmě my politologové, což jsem já i Jirka, s těmito pojmy zacházíme úplně jinak než jako normální veřejnost, pro kterou je totalita, řekněme, cokoliv, co není demokracie, ale ono to tak není. Tam je spousta mezistupňů, jsou nedokonalé demokracie, jsou volební autokracie, různé autoritářské režimy a je totalita. A totalita v Rusku podle mě ještě úplně není, ale začíná to mít určité rysy totality, což pro mě je... Pro mě je tam jeden takový výraznější aspekt a to je, který odlišuje právě autoritářské režimy od totalitních, že autoritářský režim uznává tu, řekněme, zásadu, kterou zavedl Jánoš Kádár v Maďarsku socialistickém, že kdo není proti nám, ten je s námi. Ten režim od vás nevyžaduje žádné aktivní deklarace příznivého názoru. Ten režim od vás v zásadě chce, abyste si žili svým způsobem a dali jako pokoj, když to tak řeknu, abyste neprováděli žádné velké politické akce. Ale v současném Rusku se začínáme setkávat s tím, že režimu už zvlášť v některých složkách společnosti nestačí tenhle pasivní postoj a vyžaduje aktivní podporu. Je to samozřejmě plíživé a nedá se to zobecnit. Jsou třeba instituce, které jsou vůči tomu mnohem jako zdrženlivější, jsou instituce, kde jako je to vyžadováno, já nevím, třeba po studentech a po hercích, po sportovcích, aby se vyloženě hlásili k tomu, že podporují režim a válku. A pak samozřejmě jsou takové ty zásahy proti složkám společnosti, které se nijak nevymezovaly, ale z nějakého důvodu prostě pro režim bylo výhodné na nich demonstrovat svou moc. Protože ten režim, bych řekla, že v současnosti on není stalinského typu, že by prostě zavíral miliony lidí, vozil je do táborů na Sibiři a prostě hromadně vraždil svoje odpůrce. On je mnohem v tomhle chytřejší, on vyvolává atmosféru strachu,
právě tím, že občas proti někomu zasáhne, a je to naprosto selektivní, zasáhne proti jednomu člověku, který udělá třeba něco, co před ním udělali tisíce jiných a po něm zase tisíce jiných, ale tím, že to udělá a že se to řádně medializuje, tak on už si ten zbytek společnosti dá pozor. Takže ta atmosféra strachu se dá vyvolat i bez prostě milionů politických vězňů. Stačí, když prostě občas si někoho vyberete a na něm demonstrujete sílu. Myslím, že takový jako nejlepší příklad je ta kauza té takzvané nahé party, kterou zorganizovaly ruské celebrity, přičemž ruské celebrity nijak zvlášť jako protirežimní. Jo. Naopak spousta lidí tam na tom večírku byla vyloženě prorežimní. Ale režim prostě na nich demonstroval, že takhle už dál ne a že spíš než pořádání nějakých orgií by se měli věnovat podpoře války. Takže můj dojem je, že Rusko se stotalitňuje. No přesně tak, já také rád používám to slovo stotalitnění, tudíž, že za ty 2 roky Rusko se posunulo takovým směrem, který je až pro samotné Rusko, si myslím, překvapení. Já rád používám to srovnání s rokem 2018, kdy se v Moskvě, nebo vůbec nejenom v Moskvě, v Rusku konalo mistrovství světa ve fotbale a Rusko bylo doslova free. Bylo otevřené všem, bylo otevřené velké párty na Rudém náměstí, to si nikdo nedokáže představit, že prostě se slavilo, chlastalo a prostě na Rudém náměstí byl jeden velký večírek. To prostě je něco neuvěřitelného, ale před těma 4 roky, před pouhými 4 roky se tady to skutečně dělo a tehdy Rusko bylo úplně jiné, Rusko bylo skutečně otevřené světu, otevřené samo sobě. A to je asi taky to nejdůležitější, obzvlášť to z ruského pohledu. A teď, když to přemotáme na ty 4 roky dopředu, na rok 2022, kdy došlo k válce na Ukrajině, kdy se ta společnost vlastně na jednu stranu semkla a na druhou stranu byla semknuta, byla přímo svázána novou realitou, tak Rusko se opravdu rapidně a zásadně proměnilo a ten přerod, jak říkám, je skutečně takové stotalitnění. Ano, já jenom k tomu šampionátu ve fotbale, to jsem tehdy zaznamenala, přestože jsem se tehdy Rusku nějak zvlášť nevěnovala, ale přece jenom čtu třeba britské noviny tam zvlášť před tím šampionátem vycházely takové články, na které já jsem se tehdy dívala teda dost taky se zdviženým obočím, protože to byl ten typický britský arrogantní přístup k čemukoliv, co je východní, jo, takovej ten údiv, že my tady taky máme televize a prostě nežerem trávu, tak tam vycházely před šampionátem právě články typu, aby si britští turisté dali pozor, že by je v Rusku mohli okrást, aby si dávali pozor homosexuálové, černoši, že by je tam mohli zbít, ne-li zabít a tak dále. A po tom šampionátu, nebo i v jeho průběhu, se ten britský tisk začal jako plnit svědectvími úplně jako protichůdnými, kdy byli jako ti turisti totálně nadšený, jak prostě Moskva je krásná, moderní, čistá, jak je krásný Petrohrad, jak lidi jsou hrozně milí, jak jsou úřady vstřícný vůči lidem, jak prostě policajti se k ním chovali mile a tak dále. A to byl jako veřejný obraz, který byl pro Rusko pozitivní a je fascinující, že oni nebo Putin a spol ho tímhle způsobem byli jako schopní hodit do koše a vytvořit naopak jako dojem, že Rusko je totální Mordor, že tam prostě jako skutečně nikomu pšenka nepokvete ze zahraničí a že nějaká image je úplně přestala zajímat, ale jak říkám, ten proces změny částečně připadá na tu dobu covidu, kdy ta společnost byla v určitém jako nepřirozeném stádiu,
takže my jsme nemohli žádný změny a myslím, že ani lidi v Rusku moc ty změny nepozorovali, protože tak co, všichni byli doma, že jo, Putin byl taky doma, nikdo se moc jako veřejně neprojevoval, nějaký protesty a podobně, to stejně bylo zakázané kvůli prostě epidemii. A tak si myslím, že ta proměna vlastně i z tohohle důvodu proběhla tak jako plíživě a utajeně, no. Je to tak, já bych jenom dodal, že pokud britský bulvár byl překvapen, jak asi musela být překvapena japonská princezna, která se ocitla v Saransku, kde hrál japonský tým, fotbalový tým, já si myslím, že ona byla asi ve velkém šoku. Nicméně, já bych chtěl dodat, že skutečně asi o totalitě v tom politologickém a slova smyslu v kontextu Ruska nelze hovořit, nicméně rozhodně lze hovořit o takové atmosféře, která spíš připomíná skutečně totalitu, skutečně spíš připomíná ten autokratický režim toho nejhlubšího zrna, kdy skutečně lidé se bojí a jak i Lucka říkala, nemusí to být obava kvůli represím, kvůli tomu, že přijedou příslušníci FSB a seberou celý barák, který pak tam u plotu postřílej. Jde spíš o tu atmosféru, o vlastní svobodu, protože přece žijeme v 21. století, o atmosféru ztráty zaměstnání a vůbec ostrakizace v rámci té většinové společnosti. To je také nutné si uvědomit, že v Rusku nikdo nechce být na tom okraji. Oni chtějí být součástí té majority a jakmile nejsi součástí té majority, ačkoliv s ní chceš být, souhlasíš s těmi hlavními podstatami toho režimu, tak pro tebe je to psychologicky velice náročné a toho se lidé obávají. Já bych k tomuhle taky dodala nějaké svoje pozorování, že taková ta radikální složka společnosti, která tam byla zřejmě vždycky, tak v téhle situaci, kdy ona jakoby cítí, že má za sebou ten stát, což dřív neměla, tak se chová skutečně jako dost, řekla bych, hrozně. Jo? A oni samozřejmě žijeme ve 21. století, takže dost často k tomu používají třeba sociální sítě. Jo? Pořádají na sociálních sítích úplný hon na kohokoliv, kdo se nějakým způsobem odchýlil. V té společnosti, a zvlášť v téhle části společnosti, jako velká agrese, kterou si z mého pohledu jako vždycky na někom vybijou a může to být člověk, který jako vědomně vlastně neudělal nic špatného. Jo? Zmíním takové 3 příklady, které jsou nesouvisející mezi sebou vůbec. Ten první byl případ skoro zetě ministra obrany Sergeje Šojgua, což je takový ruský youtuber populární, který teda v té době chodil s jeho dcerou, myslím, že manželé nebyli, měli malou dcerku a oni tam doslova skutečně, tam došlo snad k tomu, že ten dotyčný lajkoval nějaké protiválečné posty, což právě tito bdělí občané jako objevili. A on pak se s nimi dostal do určitého konfliktu v soukromých zprávách a v podstatě mu to, dá se říct, zlikvidovalo, řekla bych tak jako na rok, jako influencer, přece jenom působíte převážně na sociálních sítích a tam jako to množství těch skutečně jako nenávistných příspěvků, prostě různých jako veřejných výzev k tomu, aby šel sám na frontu, aby ho zavřeli. A myslím, že to tam i vedlo k tomu, že výhrušky smrtí samozřejmě úplně jako regulérní, že to vedlo k tomu, že on se vlastně, nevím jestli skutečně nebo na oko, rozešel se slečnou Šojguovou a momentálně už teda podle svých slov nejsou partneři. Ten druhý případ je právě ta nahá party, které se zúčastnily různé jako postavy ruského showbiznisu. A jak říkám, vesměs lidé naprosto konformní, absolutně ne nějaké protirežimní jako osobnosti, ale lidé opravdu
ruský show business, no, takže takový jako náš oblíbený Filip Kirkorov, což je takový velmi extravagantní zpěvák, který je takovou, řekněme, legendou ruského popu a on je velmi výrazný, použila bych takový jako výraz, Jirka se směje, no řekněme prostě vykroucený homosexuál, ale jako vždycky velmi konformní s režimem. Vladimir Putin ho několikrát vyznamenal. To skutečně jako není vůbec člověk, který by si kdykoliv otevíral jako ústa. A tam skutečně jako došlo k obrovský šikaně, k bombardování třeba prostě producentů různých show, kde on vystupoval, aby ho stáhli, což se teda jako podařilo, že myslím, že z nějakého silvestrovského speciálu ho museli vystřihnout. Řekla bych, že ta skupina lidí vlastně není tak velká, ale je hrozně agilní a hrozně se vyžívá v tom, že má najednou jako pocit moci a že z toho jako může prostě všem, kohokoliv, kdo se jim znelíbí, prostě tímhle způsobem likvidovat, šikanovat, právě třeba jako šikanovat firmy, které s dotyčnými spolupracují a tak dále. A prostě ničit jim život. No a ten poslední případ, ten je úplně nepolitický, to byla ta kauza toho umrzlého kocoura, kdy jedna paní na ruské dráze, průvodčí, údajně dala pokyn k tomu, aby jaksi ani ne ona, ale jeden z dalších cestujících vyhodil z vlaku kocourka, který se tam jako byl tam se svým pánem, ale nějak mu utekl z přepravky a oni si mysleli, že je to toulavá kočka, že jo, je ten případ dost obšírně u nás popsala Petra Procházková a ten kocourek umrznul, tak tam zase prostě veškerá ta nakoncentrovaná agrese v té společnosti se vylila na tu průvodčí opravdu jako neuvěřitelným způsobem, kdy ona skutečně se jako bála o život. Byla ne vyhozená z práce, no ale v podstatě vyhozená z práce a opravdu dřív, než se to vůbec jako prošetřilo a opravdu mám, jako můj pocit z ruské společnosti je, že je tam prostě část společnosti, která najednou s tou válkou získala pocit moci a možnost projevovat svoji agresi tímhle způsobem, protože vědí, že když někoho označí za zrádce a podobně, tak se před nimi všichni jako složejí na zadek, protože se bojí, že jo. Tak to jako můj pocit z té ruské společnosti je, že tohle tam bylo vždycky, ale teď prostě ta malá radikální menšina, relativně malá radikální menšina, má pocit, že prostě ten stát za nima stojí a chovají se prostě s prominutím jako hovada. Takže tolik ode mě. To se nabízí zase oslý můstek na otázku. A mají Rusové krví jed, jak řekl jeden náš známý novinář? No, tak to jsou samozřejmě hrozný výroky, který kdyby jako kdokoliv pronesl o komkoliv jiným než o Rusech. Ještě možná o Palestincích se teď může jako mluvit tím dehumanizujícím způsobem v Česku. Ale tohle, kdyby pronesl o komkoliv jiným, tak by z toho byl velký jako shitstorm. Jo. Představme si, že třeba by někdo řekl, že Romové nebo Černoši mají, nebo homosexuálové mají v krvi jed. Myslím si, že to jako moje reakce na všechny tyhle amatérský genetiky je, co jsou to vlastně Rusové. Co jsou to Rusové? Protože když se podíváme na současnou ruskou vládu, na takové ty známé figury a najdeme tam prostě lidi všemožných národností. Najdeme tam Armény, najdeme tam Židy, najdeme tam Tuvince, což je turkický národ, turkicko-mongolský. Najdeme tam prostě zástupce různých ruských menšin. Takže mě by fakt zajímalo, co jsou to ty Rusové, kteří mají v krvi jed a jak se to prostě šíří, když zjevně jsou to lidi různých národností. A proč ho mají jako v krvi zrovna Rusové a ne třeba fanoušci Ruska, kterých máme i u nás dost. Tak to asi takový můj komentář k tomu.
Já zde s Ludskou souhlasím a to byla spíš, jak říkám, taková narážka na jednoho novináře, nicméně je to také často otázka, jestli jsou Rusové nějak geneticky otrávení, jestli jsou geneticky nějak, řekněme, jestli mají nějak v krvi vlastně tu sympatii k nějaké totalitě a tak dále. Já bych souhlasil a s Ludskou, není nutné generalizovat, protože kdybychom se podívali i na jiné země světa, tak bychom uviděli také lidi, kteří jsou z našeho pohledu otrávení nějakou totalitou. Rusové jsou Rusové, my už jsme to vlastně říkali i v minulém díle, Rusové jsou součástí Evropy, je úplně jedno vlastně, čemu dnes věří, je to společnost, která ovlivňuje i naše dění v Evropě. A to neznamená, že oni musí být a priori zlí, špatní. To, že ruský režim je samozřejmě krvavý, agresivní, ale to ještě nic nevypovídá o ruské společnosti. A proto ještě jednou říkám, já to generalizace také nemám rád a varoval bych před tím, abychom skutečně dělali nějaké takové ukvapené závěry. Bylo by to pak problém i pro nás, protože pokud takhle jednoznačně odsoudíme ruskou společnost, tak se pak třeba za pár let můžeme divit, že můžou být v uvozovkách ještě horší, anebo ještě lepší. Zavíráme s tím vlastně bránu před Ruskem, se kterým tak jako tak, a já vím, že za to lidi mě hodně peskují, ale stejně za pár let s Ruskem budeme muset mluvit tím diplomatickým jazykem, samozřejmě politickým jazykem, a pokud je budeme takhle odsuzovat, tak si, jak říkám, děláme vlastní pozici ještě horší, než by mohla být. No, já k tomu mám jenom takový jako přípodotek, že mě fascinuje, jak se kolektivní vina a generalizování prostě usídlilo i u těch takzvaně liberálních komentátorů. Já liberál nejsem, tak aspoň necítím, že je to jako moje skupina, ale přijde mi to skutečně jako... A i musím říct, a za to mě lidi nebudou mít rádi jako ještě víc, ale kolik lidí v 15-milionovém Československu podepsalo Chartu 77? My jsme na rozdíl od Polska a Maďarska neměli žádné jako hnutí velké, masové, milionové, že v Solidaritě bylo 10 milionů lidí, které by proti tomu režimu protestovalo. Jako ti nešťastníci, kteří byli prostě zabití sovětskou armádou v roce 68, byli většinou oběti prostě té sovětského humpoláctví a nešikovnosti. Ale rozhodně to nebylo tak, že by někdy jako vyšly prostě miliony lidí do ulic a bojovali a jako dodnes třeba ozbrojený odpor je dodnes u nás jako otázka, jestli to bylo nebo nebylo legitimní. A z téhle pozice takových těch, a teď to nemyslím zle, protože ono to má i spoustu jako výhod, naše společnost, ať je jako demonstrace proti Babišovi nebo proti Fialovi, tak ty demonstrace jsou, to když viděli moji známí z Francie, tak se ptali, jaká demonstrace, to tady opravdu jako lidi si vyšli na nějakou příjemnou procházku, ale a myslím, že jako my jako takový budulínci Evropy opravdu jako nemáme co... Ano, opravdu jako hobiti Evropy, opravdu jako nemáme v tomhle Rusům moc co vyčítat. Navíc tam prostě je ta geografická rozloha, která vždycky umožňuje snad s výjimkou té občanské války, která mimochodem v Rusku teda vedla ke změně, ano, změnili režim, řekla bych, že z blbýho na horší, což jako nevím, jestli je úplně náš cíl, tak opravdu jako bez občanské války podle mě jako lidová změna režimu v Rusku možná není, protože prostě je to země nesmírně rozlehlá a vždycky máte možnost, když se vám prostě zbouří lidi v Baškirsku, tak tam poslat prostě, já nevím, jednotky z republiky Mari nebo kamkoliv, nebo jako vždycky máte možnost ten odpor, který je vždycky z podstaty věci lokální, potlačit. Takže já bych rozhodně vůči Rusům takhle příkrá
příkrá nebyla. No. Souhlasím. A protože my nebudeme příkří a budeme mluvit o lásce, tak je zde třetí otázka. Milují Rusové Vladimíra Putina? Já bych neřekla úplně, že ho v současnosti milují, nebo já bych řekla, že jsou tady takové dva velké jako faktory, které hrají v jeho prospěch. Ten první je, že řada Rusů je mu opravdu jako upřímně vděčná za to, že vyvedl Rusko z té obrovské krize těch 90. let. Že ten stát znovu postavil na nohy, nedá se mu určitě upřít ten jako rapidní ekonomický růst během těch prvních 2 volebních období, čili 2000 až 2008, že byl tou sjednocující figurou, vyhrál válku v Čečensku, uklidnil situaci na Kavkaze, vytvořil opět tu situaci, kdy Rusko vzbuzuje respekt a ne výsměch, což si myslím, že právě v těch 90. letech bylo pro Rusy velmi těžké, kromě všech těch problémů ekonomického charakteru, to, že zkrátka nebyli bráni vážně a že prostě se jim svět smál a že se Clinton smál. Myslím, že to byl Clinton tehdy, kdo se smál tomu opilému Jelcinovi. A tak to si myslím, že je jeden faktor, že jsou mu vděční za to, že postavil Rusko na nohy. Samozřejmě je otázka, jestli v posledních 2 letech ho zase z těch nohou neskopnul. A ten druhý faktor podle mě je obrovský strach ze změny. Změny v Rusku jsou zpravidla k horšímu. A Rusové se strašně, jestli se Rusové něčeho bojí, tak to asi není válka, není to prostě umírání v zákopech, je to občanská válka, je to chaos, je to smuta, je to prostě období válek gangů, válek prostě pouličních bitek zase, že jo. Bojí se té anomie, která by pravděpodobně nastala v případě, že by Vladimir Putin zítra zemřel. A myslím si, že ten strach je jako obrovský v ruské společnosti a ten taky samozřejmě hraje do karet tomu režimu, protože já se pravidelně setkávám s tím, že mi Rusové říkají jasně, že on má ty paláce a ty jachty a jasně, že ty lidi kolem něj si nakradli spoustu peněz, ale za prvé podívejte se, co bylo před ním a za druhé podívejte se, co by hrozilo potom. Takže já si nemyslím, že ten vztah je nějaká vášnivá láska, byť ze začátku si myslím, že to tak i bylo, jo? Že on měl svým způsobem unikátní PR, které stavilo na jeho jedinečnosti, na tom, že je úplně jiný než všichni ostatní kandidáti a všichni jeho předchůdci, snad s výjimkou toho, řekla bych s výjimkou Stalina, až tak daleko bych se dostala, že jo, byl úplně jiný než Boris Jelcin, byl úplně jiný než Michail Gorbačov, kterého Rusové, že jo, vnímají jako podpantofláka, slabocha, který si prostě nechal ukradnout stát výměnou za účinkování v reklamě na Pizza Hut. Předtím byl ten sbor kremelských dětků, že jo, kdy se dělali ty vtipy, dávejte pozor, přinášejí politbyro, Černěnko, Andropov, že jo, předtím senilní Brežněv. A najednou prostě 45letý, svalnatý, blonďáček, zádumčivý, tajemný, v těch černých rolácích, že jo, tak vzbuzoval respekt, vzbuzoval zájem. A tehdy v těch prvních 2 obdobích si skutečně myslím, že jako u spousty Rusů vzbuzoval i jako upřímnou lásku. Kdežto dneska už je to přece jenom starší pán a řekla bych, že ten vztah se dostal do takového manželství po 20 letech. No. Je to tak, já bych se nebál dokonce to slova možná i erekci, protože co já jsem slyšel od svých známých, tak na začátku, když začal Vladimír Putin vládnout, tak se skutečně některým mým mužským známým, podotýkám mužským, Vladimír Putin zdál. Oni samozřejmě tvrdí, že to byly nějaké civilní takové sny, že s ním komunikovali v tom snu a tak dále,
ale já jsem skeptický. Já jsem jako každý Jirka má novinář. své podezření, ano, má své podezření, které hraničí s propagací LGBT, Netradičních. netradičních sexuálních vztahů. Nicméně, ano, Jirka se na tyto věci ptá převážně svých pánských kolegů, nicméně Vladimir Putin, předpokládám, tyto emoce vzbuzoval zvláště u ženské části společnosti, přičemž to je taky dobrý jako podotknout, že Vladimir Putin má a měl vždycky těch 25 let, co je u moci, výrazně víc voliček než voličů. On má skutečně výrazně větší podporu mezi ženami než mezi muži, takže on na ty dámy zřejmě působil nějakým svým vnitřním kouzlem. Nějaké to čáro. Každopádně rozhodně ho měl, protože když ho porovnáme s Borisem Jelcinem, který byl nemocný, starý, který vlastně dobrovolně se vzdal toho kremelského trůnu, jenom aby si mohl konečně odpočinout po nějakých uvozovkách 10 letech, a dokonce méně, že? Takže Vladimír Putin skutečně, jak Lucka říká, působil svěže, působil jako někdo jiný, kdo přináší Rusku tu energii, tu energetiku, když budu hovořit takým tím ezojazykem. Každopádně skutečně pro Rusy to byla naděje, a proto, když se podíváme například i do ruské státní dumy z kraje jeho vládnutí, z kraje tisíciletí, tak my vidíme, že ho podporovaly dokonce i liberální strany, protože skutečně on byl něco jiného, on byl někdo jiný. Rozhodně někdo jiný, než je v současné době, a proto o nějaké té lásce, skutečně takových těch citech, těch pocitových věcech, skutečně ty lidi... Erekcích. A erekcích, ano. Tak skutečně on v nich vyvolával takové pocity. Já si myslím, že Rusové se za to nemusí stydět, protože tím, čím si prošli v 90kách, to si asi málo kdo u nás v České republice uvědomuje. My se tomu samozřejmě budeme věnovat v dalším podcastu, protože to je mimořádně zásadní období pro moderní ruské dějiny. Já bych chtěl jenom na konci této otázky přidat průzkum nezávislé ruské sociologické agentury Levada Center, která hodnotí, že Vladimira Putina respektuje nebo se k němu kladně hlásí 86% Rusů. Před měsícem to bylo 85%, před měsícem to bylo 83%, tudíž Rusové skutečně k němu zhlíží, ale Lucka to řekla, myslím si, že ideálně, to skutečně takové to manželství po 25 letech, kdy jsi zvyklá, nebo jste zvyklí na nějakého partnera, nechcete ho opustit, protože už lepší to asi nebude a je prostě Bojíte se lepší to dožít s tady tím dětkem. Ano, bojíte se toho, co by bylo, pokud byste odpustili svého partnera, který sice jako není ideální a těch much mu v poslední době teda přibývá, ale bojíte se samoty? Bojíte se, co by bylo smyslem vašeho života? Bojíte se, že byste si mohli najít ještě někoho horšího? Nebo no, to je Žirinovské, veď ty vole. Nebo dokonce, že byste zbytek života prostě strávili takovým přelétáním od jednoho horšího k druhému, jako, takže z toho důvodu se rozhodnete, že si teda toho svýho dětka necháte. Až do smrti. Každopádně nabízí se další otázka. Lucko, existuje v Rusku nějaká státní ideologie, nehledě na to, že to samozřejmě ruská ústava popírá, která říká, že by neměla být žádná státní ideologie? No, neexistovala. Podle mě byl ten Putinův režim jako dlouho mimořádný tím, že jako neměl znaky žádný ideologie. Jako tady jako já pravidelně čtu internetové diskuze a pak z toho mám deprese, protože tady si zjevně spousta lidí ještě myslí, že je v Rusku komunismus a podobně. Tak samozřejmě v Rusku byla ta, řekla bych, taková šedá ideologická zóna, kde prostě bylo tam tržní hospodářství, samozřejmě ne úplně dokonalé, že jo, tak byla tam ta oligarchie a tak dále, ale
ale režim byl spíš, řekla bych, provozní s tím, že se pořád víc a víc hlásil k něčemu, co já bych nazvala tradice ruského imperialismu. A v posledních 2 letech bych už řekla, že ano, že se to vyvinulo tak, že dneska ten režim ideologii má a je to právě tradiční ruský imperialismus. Neřekla bych, že to je nějaká... To, že většina lidí si pamatuje ten Sovětský svaz a nepamatují si to předtím, logicky, že jo, protože lidi, co si pamatují to předtím, už dávno vymřeli, že jo. Ale tak to jako neznamená, že je to nutně nějaký jako sovětský sentiment. Podle mě je to skutečně jako tradiční imperialismus, který tu bolševickou periodu jenom začlení do nějakého většího obrazu, protože, jak říká Vladimir Putin, nemůžeme vymazat naše dějiny, nemůžeme vymazat, že to tady prostě 70 let tak bylo, ale on sám, a řekla bych, že ani mnoho jeho pobočníků, jako to nejsou, neřekla bych, že to je nějaký sovětismus, to je prostě ruský imperialismus v posledních letech i s tím spojením státu a církve, s tím důrazem na, řekněme, tradiční hodnoty, byť je to takový triky, protože když se podíváte na ruskou společnost, tak vidíte, že to jsou spíš keci, než jako reálná praxe. Ale řekla bych, že se ta ideologie pomaličku vyvíjela, narůstala a v současnosti už je docela jako homogenní. No. Já s tím absolutně souhlasím, že skutečně dalo by se říct, že v současné době je ta státní ideologie taky ten historismus a tudíž řekněme oslava vlastních dějin, počínaje Rudikovci našimi oblíbenými. Vladimira Putina samozřejmě také konče právě sovětskou érou. A v současné době poslední 2 roky se samozřejmě přidala i oslava války, přidala se oslava válečnictví. Přesně tak. Je to samozřejmě návaznosti na ruskou agresi proti Ukrajině, ale to je, řekněme, takový spíš uměle naroubovaná ideologie, která se snaží nějakým způsobem spíš motivovat Rusy, aby podporovali tu válku, ne aby podporovali režim samotný. Tudíž je to, řekněme, taková znouzecnost, nicméně samozřejmě hodně lidí v tom ruském vedení tu válku upřímně podporuje. Ta válka je to, na co se vlastně asi celý život těšili, jak to tak vypadá, a Vladimír Putin jim to nakonec umožnil. Jak jsme tady zmiňovali dneska, aniž bychom ho jmenovali, Alexandra Mitrofanova, tak on v jednom ze svých článků, myslím, že to vystihl docela dobře, kdy on tvrdil, že ta generace, řekněme, Putinových rodičů, to byli lidi, kteří válku zažili a věděli, že je zlá. My vlastně, i když čteme třeba tu jako asi nejslavnější kvázi autobiografickou knihu, kterou Vladimir Putin napsal tehdy na konci 90. let s Natalí Gevorkyanovou a ještě dalšími 2 autory, tak on tam mluví o své rodině za války. Jsou to velmi jako traumatické věci. Jo? To prostě jemu zemřel prostě tehdy 2letý bratr, jeho matka téměř zemřela, otec byl těžce raněný, zbytek života se prostě natahoval se státní správou o nějaký příspěvek na invaliditu a tak dále. A to byli lidi, kteří opravdu tu válku znali a věděli, že je zlá, i když samozřejmě romantizovali ty svoje hrdiny. Jenomže ta nová generace, řekla bych generace od Vladimira Putina, který se narodil že na začátku 50. let, to jsou vlastně lidi, kteří už znali jenom tu glorifikaci války. Oni neznali ty náklady válek a znali jenom tu glorifikaci toho, že velká vlastenecká válka byl nejslavnější moment ruských dějin a tak dále. A byli v tomhle vychováni a ta válka prostě je pro ně, pro tu sovětskou generaci, řekla bych něco, na co se celý život, na co byli svým způsobem celý život jako chystáni. No. Nicméně je to paradox, protože vlastně posledních 30 let opravdu počínaje rozpadem Sovětského svazu se v Rusku nebo na postsovětském prostoru neustále bojovalo a Rusko bylo zataženo do různých válek. Počínaje
karbašským konfliktem, kde, což se asi často o tom nemluví, nicméně ruský výsadkáři bojovali společně s Azerbajdžánci proti Arménii, což je takový malinký paradox, protože Rusko deklaruje, že je přítel Arménie, spojenec a vojenský vlastně ochránce. Not anymore. Přesně tak. Nicméně Rusové bojovali v Moldavsku. Lucka už dneska zmiňovala Podněstří. To je vlastně místo, kde se nachází zhruba, dejme tomu, budeme oficiálně hovořit 1500 ruských příslušníků mírových jednotek v uvozovkách, velkých uvozovkách. Rusko bojovalo v Tadžikistánu, předtím byl samozřejmě konflikt v Afghánistánu a tak dále. My bychom Čečensko mohli, Ingušsko, Severní Osety vzpomínat a tak dále. To nemá vůbec cenu vzpomínat. Takže Rusové paradoxně, nehledě na to, že oni skutečně tu válku glorifikují, tu velkou vlasteneckou válku, druhou světovou válku. Oni měli pořád někde nedaleko, v blízkosti, v sousedství tu válku, ty válečné útrapy a nehledě na to provádí to, co provádí. To je takový malinký paradox. Ze kterého se dá samozřejmě vyvodit jako i to, proč Rusové mají v současnosti takovou, řekla bych, větší odolnost vůči třeba špatným zprávám. Jo? Oni na rozdíl od Západu jsou zvyklí pořád někde válčit. Ano, nebylo to nikdy nic, co by připomínalo tu velkou válku, jako ta válka na Ukrajině, ale to, že se jako vlastně první čečenská válka dopadla jako v podstatě katastrofálně, že jo, to jako oni jsou zvyklí na špatné zprávy, jsou zvyklí na to, že válka je běh na dlouhou trať, že každý chvilku tahá pilku, že prostě občas jako se něco nepovede, že občas prostě a pak třeba to stejně vybombardujeme. Ano, že třeba chvilku i prohráváte, že máte oběti a že to trvá dlouho. To je něco, co jako Západ podle mě vůbec jako nemá. Tam opravdu ta vyhlídka, že by to třeba mělo trvat ještě 5 let, která je v Rusku, řekla bych, celkem jako běžná, tak na Západě to si vůbec neumím představit, jak na to budou lidi reagovat, když už prostě po 2 letech je ta únava, že jo, velká. Takže tak. Já bych jenom ještě doplnil krátce, že Rusové v Čečensku bojovali od roku 1994 do zhruba roku 2010-2012, kdy oficiálně skončila ta poslední válka v Čečensku. Teďka si to představte a srovnejte to s Ukrajinou. Nevychází to příliš dobře. Nicméně já zadám další otázku, protože čas nás trošku tlačí a my jsme ukecaní samozřejmě. Lucko, kdo jsou ty nejmocnější muži Kremlu? Kdo obklopuje Vladimíra Putina? Existuje vůbec nějaký člověk, který má vliv na Vladimíra Putina? Nedej bože. Já si myslím, že že je tam velká diskrepance mezi tím, kdo má oficiálně funkce a kdo má vliv na Vladimira Putina. A my víme, že velký vliv na Vladimira Putina v posledních letech měl jeho přítel Jurij Kovalčuk, což je člověk, který vlastně formálně nezastává žádnou funkci. A zase je to prostě člověk, který jako nepíše prostě nesmysly na Telegram nebo na Twitter, čímž pádem není vidět. Není známý pro západní publikum. Je to miliardář, velmi, velmi bohatý člověk, který v současnosti má pod palcem možná asi už většinu ruských médií, má podíl v různých i sociálních sítích, v Kontakte, mám pocit, že už i v Yandexu určitě a tak dále, v těch různých velkých ruských televizích, komerčních médiích, webech a podobně. Takový mediální magnát. Je to původní profesí fyzik, velmi dobrý fyzik mimochodem, který původně spolupracoval s nositelem Nobelovy ceny Joresem Alferovem. A on je přítel Vladimira Putina od 90. let, což bych řekla, že je takové jako nejzazší období, kdy si Vladimir Putin ještě ta přátelství dělal. U Vladimira Putina si je potřeba uvědomit, že on má takový zvláštní a jako
neřekla bych, že úplně hloupý styl zacházení s lidmi nebo s těmi svými přáteli. On vlastně veškerá ta jeho přátelství jsou z doby, než se stal ruským prezidentem. On se obklopuje téměř výhradně lidmi, které znal předtím, protože k ním má důvěru a věří, že ho nezradí. Jsou to jednak jeho kamarádi z dětství, opravdu jako z dětství, třeba bratři Rothenbergové, s nimiž se zná od doby, kdy jim bylo 10 let, spolu chodili do kroužku na judo nebo na sambo. Pak jsou to lidi, že jo, z vysoké školy, z KGB, ze Stasy třeba i jako z německých tehdejších služeb a pak teda z těch 90. let v Petrohradě. A tím to končí. Pak dál Vladimir Putin už jako prezident neměl tendenci k někomu přilnout a někomu věřit, protože samozřejmě, já bych řekla, že on jako lidem docela rozumí. A je pravda, to zase musíme říct, že tahle jeho sázka na staré přátele vlastně vedla k tomu, že za těch 25 let s výjimkou Jevgenie Prigožina ho vůbec nikdo nezradil. Vůbec nikdo z jeho přátel ho nezradil, nepostavil se proti němu. A i vlastně Jevgenij Prigožin tvrdil, že to není proti Putinovi, že to je prostě proti neschopnému armádnímu velení, že to je vlastně Putinův prospěch. Takže Vladimir Putin bych řekla, že má tenhle způsob nakládání s lidmi a Jurij Kovalčuk je tady postava, se kterou se seznámil v 90. letech v Petrohradě a je to člověk, řekla bych, na rozdíl od těch ostatních jeho přátel velmi ideologický. On přestože je velmi bohatý a věnuje se i jaksi finančnímu zabezpečení Vladimira Putina a jeho četných rodin, tak Jirka se směje, tak je to člověk, ano, my mu to přejeme, tak je to člověk velmi ideologický, který věří v tom, takový ten mesiánský, mytologizující přístup k ruským dějinám, má s Vladimirem Putinem společné koníčky, on ačkoliv je vystudovaný fyzik, tak jeho tatínek byl docela významný historik. No a zdá se podle zpráv, které máme, takže zejména to období covidu strávil Vladimir Putin převážně s Jurijem Kovalčukem a spolu se prostě opájeli, já ani jako nechci vědět, co tam dělali, jestli si hráli na Kateřinu Velikou nebo prostě nějakou podobný reenacting. No, zkrátka, to je třeba člověk, který nepochybně má na Putina vliv a je součástí toho opravdu jako úzkého kroužku lidí, kteří mají k Putinovi osobní přístup. A tam je samozřejmě vždycky otázka, co bylo dřív, jestli slepice nebo vejce. Já bych řekla, že spíš to bylo tak, že Putin sám od sebe začal mít ty mesiánské tendence a historizující jako pocit, že musí se stát velkou osobností ruských dějin. A Jurije Kovalčuka si vybral proto, že v něm našel spřízněnou duši. Že třeba bratři Rothenbergové sice jako jsou jeho celoživotní přátelé a vždycky stáli na jeho straně, ale asi jako je Rurikovci moc nezajímají. No, tak třeba za mě Jurij Kovalčuk. Já jsem si teďka představil v hlavě ten cosplay Jekateriny Veliký a je to zase něco nechutného, za což se omlouvám, ale ty fantazie jsou zkrátka fantazie. Nicméně, pokud já bych měl v něčem doplnit Lucku, která to hezky popsala, tak asi jenom tím, že v Rusku existuje jeden takový politolog, je to prokremelský politolog Evgenij Minčenko, a on pravidelně vytváří, řekněme, takové ty mocenské struktury, kdo je okolo Vladimíra Putina a kdo je podle jeho názoru, podle jeho zkušeností tím nejbližším spolupracovníkem Vladimíra Putina. Marně bychom tam například hledali Ramzana Kadyrova, který je samozřejmě považován za syna Vladimíra Putina, a Ramzan Kadyrov se považuje za toho nejvěrnějšího pěšáka Vladimíra Putina. Nicméně on se
nenachází v tom nejtěsnějším kruhu. On nepochybně nemá vliv na Putina, protože Putin ho pravděpodobně považuje za magora jako všichni ostatní. Za magora, ale dělá za něho špinavou práci, že jo? Počínaje různými malinkýma i velkýma čistkama, takže já si myslím, že s jeho prací je spokojen. Nicméně pokud bychom se teda podle toho páně Minčenka podívali na ty nejbližší Putinovi spolupracovníky, tak je to Dmitrij Medveděv, což je možná trošku překvapivé, protože teďka to vypadá, že je to takový agresivní násoska, který vždycky něco vyblije na sociální sítě. Nicméně pan Minčenko podotýká, že to je skutečně spolupracovník a ten nejbližší člověk Vladimíra Putina. A opět známost 90. let na Petrohradské radnici, kam nastoupil mladíčký právník, myslím, že je právník Dmitrij Medveděv tehdy jako úředník a Vladimir Putin byl taky úředník, takže tehdy se poznali. Je to láska na první pohled. Pak je tam samozřejmě Nikolaj Patrušev, což je taky velice známá figurka a velice taková zvláštní asi figurka, taky svou ideologickou zaníceností, je to šéf Bezpečnostní rady Ruska. A pak je to už zmíněný Gennadij Timčenko, je to Sergej Sobjanin, který ovládá Moskvu jako primátor nebo starosta, je úplně jedno, jak mu budeme říkat, starosta Moskvy. Je to Sergej Šojgu, nehledě na to, že se může zdát, že kvůli z našeho pohledu, západního pohledu, neúspěšné válce na Ukrajině se mu měl oddálit. A pan Minčenko tvrdí, že skutečně stále patří do toho nejbližšího kruhu Vladimíra Putina. A pak je to... On je velmi oddaný. Přesně tak. A pak je to pan Rottenberg, což taky už zmínila Lucka. Je to Sergej Čemezov, to je zase další spolupracovník Vladimíra Putina, ještě ze socialistického Německa, taky bývalý agent KGB, no důstojník, budeme slušní, důstojník KGB, který teďka kontroluje vlastně obranný průmysl a je skutečně asi ten nejvlivnější zbrojař zde v Rusku. Je to Jurij Kovalčuk, kterého už Lucka hezky popsala. Já jsem si ho představil ve svých fantazích jako Jekatěrinu Velikou, takže to asi nemá smysl o tom už hovořit. Je to Igor Sečin, což je asi, řekněme, nejvlivnější energetický hráč zde v Rusku. On šéfuje Rosnefti, což je ropný gigant, který skutečně ovládá těžbu ropy v Rusku, což je ta nejdůležitější surovina. Překvapivě tam není samozřejmě Alexej Miller, který kontroluje Gazprom, nicméně asi ty priority jsou pro Vladimíra Putina jinde a Igor Sečin je taky jeho blízký kamarád, také měl blízko k tajným službám a pokud se nemýlím, on působil v Africe a jistou dobu dokonce i řídil pro Vladimíra Putina to, řekněme, ten směr v Latinské Americe, on má dobré kontakty na Kubě a ve Venezuele. A pak je to Michail Mišustin, což je možná asi pro někoho překvapivé, protože se u nás zdá, že předseda vlády v Rusku je jen takový tajtrdlík, který sice sedí a něco vykonává, nicméně podle pana Minčenka má jistý vliv. A je to dáno tím, že vláda plní rozkazy Vladimíra Putina a musí ten stát se s ním koordinovat. Přesně tak. A poslední je oblíbený pán zde Lucky, je to Sergej Kirijenko, který zase je vládce domácí politiky zde v Rusku. Jemu určitě budeme věnovat speciální díl, anebo vůbec, řekněme, té kremelské administrativě, protože to je něco, co je, řekněme, pro Rusko mimořádně specifické a myslím si, že pro pochopení Ruska je nutné pochopit i kremelskou administrativu. A že to vlastně funguje jako klasický feudální dvůr a ne jako vláda. Proto vlastně ty neformální postavy můžou být důležitější než lidi ve funkcích. A proto vlastně je velmi důležitý třeba právě Sergej Kirijenko, který má na starost, on prostě vymýšlí ty různé propagandistické spolu s Alexejem Golistické kampaně, dohlížejí na volby, řídí prostě dohlížejí na sociální sítě, řídí prostě tu
vnitřní politiku Ruska, takže jsou pro Vladimira Putina velmi důležití, navíc jsou to takový na první pohled velmi nenápadní úředníci. Sergej Kyrienko je velmi, velmi schopný a je to mladý člověk, vlastně relativně mladý, jako z politického hlediska. On je, řekla bych, člověk, který může překvapit po odchodu Vladimira Putina, protože on měl vždycky politické tendence, on měl svoji stranu, Svaz pravicových sil, se kterou kandidoval do Dumy, snažil se, myslím, stát svého času i starostou Moskvy a tak dále. Byl to zkrátka docela ambiciózní člověk a potom byl krátce ruským premiérem. To teda... To je důležité zmínit, ano. Ano, v roce 98 chudák teda vychytal zrovna období nejhorší ruské ekonomické krize, kdy teda na něj řvali v Dumě, řval na něj Jelcin, řvali na něj všichni. Rusko se dostalo do platební neschopnosti a on jako, řekněme, ekonomický liberál, který právě chtěl co všechno zprivatizovat a co nejvíc prostě toho volného trhu, tak jako trpěl. Takže Sergej Kyrienko, Alexej Gromov, tomu se taky budeme věnovat, protože ho má rád náš kamarád Kája Svoboda. Tímto zdravíme. Ano, protože Alexej Gromov je původním vzděláním bohemista a umí prý velmi pěkně česky, což je asi jediný v tom okruhu Vladimira Putina. Takže tomu se taky budeme věnovat. Určitě. A jak už jsem říkal, bohužel čas nás tlačí, takže já bych se zeptal si na poslední otázku. Lucko, mají v Rusku hajzly? No, spoustu. Vždyť si je teď tady vyjmenoval. No, já bych řekla, samozřejmě, to je takový jako oblíbený téma, ale já bych řekla, že to je jako asi nejlepší, a teď to nemyslím zle, ale nejlepší počin ukrajinský propagandy, jo, protože podle aktuálních čísel, který máme z ruské ukrajinské strany, tak jako řekněme vnitřní hajzl postrádá víc ukrajinských domácností než ruských, samozřejmě procentuálně. A tam zjevně jako hrála roli ještě jedna taková věc, že ta ruská armáda v době svého jako vpádu na Ukrajinu byla fakt totálně nepřipravená na dlouhou válku. Čili jim chybělo jídlo, jim chyběl benzín, jim chybělo úplně všechno. Takže oni prostě asi opravdu, jako tomu klidně věřím, to jako má ruská armáda, řekla bych ve svém kódu, tak opravdu jako rabovali a brali úplně všechno. Ale to neznamená, že ty lidi neznají splachovací záchody, nebo že neznají pračky a podobně. Moje kamarádka Katarína Džunková, kterou možná taky pozveme do jednoho z našich dílů. Ona žila v Rusku 8 let a žila sice v Petrohradu, ale protože má takový jako skvělý obor, ona je lingvistka, která se specializuje na jazyky malých ruských národů, tak skutečně procestovala Rusko křížem krážem a dodnes prostě minulý rok tam byla 3krát a jela prostě zase do republiky Komi a do republiky Mary a do Kalmikie a kdo ví kam ještě, prostě do těch malých regionů, na vesnice mezi opravdu to Rusko B, tak ona byla teda z těchto zpráv v šoku a říkala mi, tyjo, já jsem třeba jako nepoznala ani v těch nejchudších částech Ruska na Altaji třeba domácnost, která by neměla ledničku, jo. Takže pro mě to byl šok, když jsem pak četla, že ti ruští vojáci tam teda kradou ty ledničky a podobně a ty pračky, ale myslím si, že jako tomhle jako ta ukrajinská strana toho jako výborně využila z hlediska PR a prostě dala Rusům do těla. Na druhou stranu jako bohužel Rusové dneska jako se příliš nestarají o svůj veřejný obraz, o tom jsme už mluvili a řekla bych, že časem se to jako stalo takovou trochu parodií, jo, že dneska Rusové tvrdí, samozřejmě, že prostě vybíráme ty čipy z těch praček, samozřejmě, že naše jako rakety jsou založené na součástkách z ukrajinských ledniček, jo, že to tak trošku obrátili a dneska už si z toho jako dělají srandu, no. Jako to, že jsou v Rusku obrovské regionální rozdíly a že jsou
že jsou třeba společnosti nebo jsou regiony, které jsou na tom jako bídně i z hlediska prostě těchto, já nevím, kanalizace a podobně, tak to je samozřejmě pravda. Já se dost zajímám o Jakutsko, zrovna, což je obrovské území, poměrně jako zřídka osídlené z důvodu těch příšerných klimatických podmínek tam. A jako sleduju různé youtubery, protože Jakutsko zřejmě tam každý, kdo má prostě 2 ruce, tak má svůj YouTube kanál a natáčejí takové ty videa život v nejmrazivějším městě na světě a podobně. A tam je jako spousta těch věcí velmi pěkně jako detailně vysvětlená. Oni třeba prostě mají všichni mají prostě normálně kuchyňské spotřebiče, pračky a podobně, ale skutečně třeba vodu jako berou z těch ledových krychlí a nemají tekoucí vodu, natož vodu jako pitnou, tekoucí vodu. A má to i nějaké jako vysvětlení, které nějak souvisí s tou trvale zmrzlou zemí, že v případě, že by tam měli mít nějaké jako normální trubky, tak by to asi velmi rychle jako skolabovalo. No, tak jako samozřejmě, že v Rusku jsou oblasti, které jako jsou prostě socioekonomicky na dně, jo, to jako bezesporu, ale takový ten mem, že jako Rusové nemají záchody, tak to musíme brát trošku s nadsázkou. Jirko, zeptám se tebe, máš záchod? Mám záchod. Dokonce tady v bytě byly 2, hele, my jsme s tou udělali skříň velkou. Takže my jsme dokonce byli asi nějaký hoch, tyjo. Každopádně já musím potvrdit, že vlastně kdekoliv jsem byl v Rusku, tak jsem viděl záchod. Kromě teda samozřejmě těch odlehlejších částí Ruska, kde samozřejmě provést tu kanalizaci bylo trošku problematičtější. Lucka zmiňovala Altaj, tam samozřejmě jsou různé podmínky. Já jsem byl tam na různých místech a vypadalo tam různě, ale my už jsme to vlastně nakousli i dříve. To Rusko je rozmanité, je velké, každý region má své problémy, těžko to asi můžeme pochopit a proto je asi pro mnohé jednodušší prostě s těm memíčkům smát, že Rusové nemají hajzly. Pokud to někomu dělá dobře, budiš, nicméně já čůrám normálně do záchoda, pokud by to někoho zajímalo. A Jirko, ve stoje? Ve stoje, protože já sice jsem liberál, ale ne, já jsem liberál v Rusku. Hele. To víš, to je taky diagnóza. Ano, já ještě bych jako dodala, že je lepší, prostě když si chcete představit Rusko, představte si ho spíš jako tu Evropu. Nebo Ameriku. Prostě představte si ho spíš jako takovou, ne jako jednu zemi ve stylu Česka, nebo samozřejmě v Česku nemáme oblasti, kde by jako nebyla kanalizace, ale v Bulharsku nebo v Rumunsku je mají. Jo? Takže to prostě tak je a to Rusko je ještě jako řádově větší než Evropa. Takže samozřejmě jsou tam, najdete tam lidi, kteří fakt žijou dodnes jako kočovným životem, prostě v jurtách, absolutně bez kontaktu s nějakou jako civilizací a jsou tam prostě, a pak jsou zase jako život vrstvy, která žije v uzavřených čtvrtích se soukromou ochrankou a jako dává na odiv bohatství, na který ani my jako v Česku nejsme zvyklí, protože ta naše společnost je řekla bych, docela sociálně určitě míň rozrůzněná než ta ruská. Takže další věc je samozřejmě, že v Rusku opravdu došlo k tomu jako rapidnímu ekonomickému růstu v první dekádě nového tisíciletí. To znamená, že pokud jako máte nějaké statistiky někdy třeba z roku 2005, tak je to dneska už fakt úplně jiná země. To asi Jirka může potvrdit, protože on se přistěhoval, myslím, 2007.
Přesně tak, 2007 a tehdy to bylo úplně jiné Rusko, než je teďka. Nehledě na tu válku, Rusko samozřejmě, řekněme, jazykem Václava Havla vzkvétá. Nicméně skutečně to Rusko se někam posunulo a ty moderní výdobytky najdete vlastně i kdekoliv. Lucka zde zmiňovala to Jakutsko. Já jsem byl před lety v Salechardu, což je právě teďka často zmiňovaná oblast, Jamansko-Německá oblast, autonomní okruh, jak se zde říká, kde byl vězněný i Alexej Navalny. Nicméně já jsem tam byl kdysi na prestripu, nás tam zavedli mezi místní obyvatele, kteří žijí v čumech, což jsou, řekněme, právě takové týpí, když bychom to měli nějak přirovnat, tudíž stany, ve kterých žijí, a tam skutečně měli televizi, měli ledničku dokonce, i když to jsou kočovníci, kteří pasou soby, nicméně měli ledničku a pohybovali se na svých nejoblíbenějších vozidlech, tudíž sněžných skútrech. Takže to nejsou žádní, řekněme, chudáci, oni se dokážou vydělat, ale pořád se drží nějakých tradičních hodnot a taky kakají do sněhu asi, že jo? Takže to o tom nic nevypovídá. Jo, ono obecně jako představa, a já se s tím setkávám, protože přece jenom třeba cestuju do Afriky, tak jako naše zase představa, jo, že, a myslím, že to je ve vztahu k Rusku, že když jsou ty země chudí, tak jak to, že mají ty mobily, jo, mobily tam mají úplně všichni s internetem, protože mobily, internet, stejně jako v Rusku, jsou strašně levný. A tím pádem prostě každý člověk si to pořídí. Dokonce jsem to jako zaznamenala i u lidí, kteří neuměli číst v Africe, ne teda v Rusku, ale skutečně jako pak prostě se jako divíme tomu, že Rusové mají skutečně jako dostupný internet a dokonce podle statistik ho v Rusku má větší procento obyvatel než v Česku, což je nepochybně daný tím, že opravdu, i když jste ten pastevec sobu, tak po vás úřady vyžadují, abyste tímhle způsobem s nimi komunikovali. Pročež si ho... Uslugy, což je, řekněme, elektronický stát. Ano, elektronický stát, gosuslugy, což musí mít každý, a pokud ho nemáte, tak vám prostě úřady dělají nepříjemnosti, mobilní operátoři vám vyhrožují prostě zrušením účtu a tak dále, takže si to pořídí dříve či později každý, i ten pastevec sobu, a prostě ta skupinka má třeba prostě jeden chytrý telefon a přes ten řeší vztah se státem, no. Je to tak. No, já si myslím, že asi na tom bychom mohli uzavřít naše hlavní téma, protože samozřejmě otázek, které jsme dostali, je mnoho a my bychom si o tom ještě mohli povídat, ale skutečně nechme to asi na ty podrobnější vysvětlování v těch dalších podcastech. A příští díl se samozřejmě budeme věnovat ruským volbám, které se už blíží. Bude to takový ten předvolební díl, kdy se budeme bavit jak o parlamentních volbách v Rusku, o kandidátech, tak i o různých volebních specifikách, takže na to vás už můžeme předem nalákat. A teďka je má oblíbená rubrika Maladic nakonec. Lucko, chceš to rozjet? Tak já budu zase první, celý tento díl jsem první a vůbec se mi to nelíbí. Vůbec se mi to nelíbí, protože samozřejmě vždycky ten druhý má výhodu. Ale můj hrdina je jistý 15letý chlapec z jedné z prestižních škol v Moskvě, drahých soukromých škol, Petrovskaja, myslím, se jmenuje ta škola, který zmlátil svého spolužáka a zlomil mu nos proto, že dotyčný prohlásil, že car Mikuláš byl slaboch, což mimochodem je, řekla bych, v Rusku celkem jako rozšířený názor, čili ten chlapec šel proti mainstreamu a nebál se prostě do toho jít na vlastní pěst, a teda spolužákovi zlomil nos a má teď s tím různé
oplétačky, protože už předtím se jaksi ocitl pod dozorem ruských sociálních služeb, protože přinesl do školy pistoli. Oba chlapce, kteří se před školou prali, roztrhl nějaký kolem jdoucí důchodce a zavolal na ně policii. Takže tolik za mne. To je nádherný maladěc. Já mám takovou politickou zprávu, která samozřejmě asi je blízká mně, než Lucce, protože ona je slušná holka. A já jsem takový nevychovaný buran z Trutnova, ze severovýchodu Čech. Takže já jsem si vybral zprávu, podle které... Známý zprosťák. Přesně tak. Vulgární materialisté, jak by řekli Cimrmanologové. Nicméně já jsem si vybral zprávu, která se týká města Severodvinsk, což je nádherné město, kde můžete vidět polární září, ale vy ji neuvidíte, protože tam je základna ponorkových vojsk a cizinci tam nepouští. Nicméně v tomto nádherném městečku se musela místní knihovna omluvit, protože na 23. února, což je takový ten svatý den pro všechny ruské muže, říká se tomu oficiálně svátek obránce vlasti, nicméně to takový mužský MDŽ, tak v té velice v tom kulturním stánku v Vědění uspořádali striptease a někdo se to dozvěděl. To video se začalo šířit po síti a jak je v Rusku teďka prostě povinné, tak se omlouvali, že to nemysleli vážně a že se drží... A že se omlouvají, že zranili něčí city, to mě úplně dostala. Já jsem chtěl říct, že skutečně oni jsou zastánci těch tradičních hodnot, nemysleli to tak, že by chtěli někoho urazit, že ten striptease asi nemysleli tak vážně, jak vypadal. Nicméně omluva za striptease, to je můj maladěc nakonec. Krása, Jirko, krása. Zajímalo by mě, jestli někdy budeš mít nějakého malce, co se nebude týkat sexu. A nebo se nebude slíkat. Nebo, ano. Myslím, že ne, mohu slíbit cokoliv, ale myslím, že ne. Nicméně, už zase jsme na 1,5 hodiny a to je asi dobrý čas, abychom zastavili tento podcast. My vám děkujeme za to, že jste to s námi vydrželi, obzvlášť vy, patroni, a protože skutečně pro vás je to tady až do konce. My vám děkujeme za vaši podporu, my vám děkujeme, že nás posloucháte, že nám dáváte feedback, že nám dáváte zpětnou vazbu. Velmi si to oceníme a uslyšíme se respektive zase za týden. Zdravíme všechny. Naschledanou.